Strana 12, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V zásobníku je 432 litrů vody. Úloha A: Kolik pětilitrových kanistrů s ní můžeme naplnit a kolik litrů vody zbude? Tak to je jednoduché. 432 mám plný zásobník a budu z něj brát kanistry po 5 litrech, takže děleno 5 no a uvidíme, kolik jich budeme potřebovat. Tak, 432 děleno 5, čtyřku, zaškrtnout nemůžu, je menší než dělitel, takže si vemu ještě trojku a dvojciferné číslo 43, děleno pěti už dělit mohu, nejbližší nižší násobek je 40, takže 8, 8 x 5 je 40 a do 43 chybí 3. Dvojku se píšeme 32 děleno 5 rovná se 6. Tak 6x5 rovná se 30 a do 32 chybí 2. Zbytek 2. Takže já z toho zásobníku naplním. 86 pětilitrových kanistrů a někde na dně ještě zbudou 2 litry. Podíváme se na řešení. Jo, je to tak a zbudou 2 litry vody. Tak a to B nechám na vás. Vidím, že tady se budete zabývat 7 litrovým kanistrem. Takže chvíli přerušíme video a za chvíli si řekneme řešení. Tak, kolik to je? Podíváme se zrovna. Takže 61 7 litrových kanistrů a dole vám zbude víc 5 litrů vody. Vyšlo vám to bezvadný. Takže jsme písemné dělení použili v této jednoduché slovní úloze.